čau. Já nevím, musím udělat obložení na obou stranách, to chytlo kotouč, normálně vydřený je to jako svině už. Pepíkovi jsem to volal, říká, no jo, to je celý novotný. No ono, když se tam dávali pneumatiky, tak se mělo změřit obložení, má 20%, 10%, dělat do 14 dnů se musí udělat a hotovo. Napsat to do deníku, takové ono to není. A on není tam vidět zepředu, zevnitř, a říkám, no právě, že tady těch návěsek není vidět. Jenom, no, a to je vydřený, to je chycený kotouč i na druhé straně, ale ten se ještě kolo točí a tady to se netočí ani rukou nic. A to právě já tam couval. No já nevím, no, on říkal, přijeď za barák, tak jedu za barák, na 10. tam má přijet ten, no ten druhý, Marek, nebo jak se jmenuje. Ne, Míra, jak co s tím jezdil teďko? Radek má přijet na 10. tak sundám kola, starý tam prý je, tak sundám kola, jestli tam najdeme nějaké obložení, nevím. To jestli se tam dá obložení. No, jedeme. Ve 12 zpátky. Uvidíme, jak to dopadne, jestli tam to obložení bude vůbec. A my když to obložení uděláme, tak se vrátíme ještě, nebo ne? No podle toho, kolik bude hodin, no. Když nebude obložení, tak jsme v prdeli. To známe, až sundáme kola. Protože ty destičky jsou všeli různý, rozumí. A co jsem tam viděl, tak to byly šlupky. Možná, že by tam šli dál ještě. Že by vydrželi dneska, zítra, že by koupil nový a to je zase sundovat kola, ty vole. Zítra je sundavat znova. On potřebuje to auto vyjelo, ne? Zítra na to, jak se to jmenuje. Luženice? A ten jíl se to dá. To ještě začne pršet, ty vole. A Marek, to je úplně v prdu. Ještě zavoláme, dokud někam klikal, ještě asi nebyl blíž, jo. Zavoláme,